Naděje na vybudování dopravního obchvatu Kralupy nad Vltavou je stále živá. Radní Středočeského kraje odsouhlasili v červnu záměr výstavby dlouho očekávaného dopravního obchvatu Kralup nad Vltavou. Ačkoliv už mnoho místních lidí přestalo věřit, že k výstavbě obchvatu opravdu dojde, během letošního léta se projekt o další krůček přiblížil ke své realizaci. Městem projíždí zhruba 20 000 automobilů denně. Nemalou část projíždějících vozů tvoří tranzitní doprava, protože Masarykův most je prvním mostem přes Vltavu na sever od Prahy. Hluk, prašnost, výfukové plyny i vibrace obtěžují především obyvatele žijící v okolí hlavního průtahu městem. Bezpečnostní rizika z vysokého dopravního zatížení pak dopadají na všechny občany. Využili jsme návštěvy hejtmana Středočeského kraje v Kralupech nad Vltavou, abychom se ho zeptali, jak pokračuje na kraji příprava výstavby obchvatu. Ten problém se nám trošku zkomplikoval. Ta varianta propojení R7 s D8 byla napadnuta u soudu. Soud vyhověl obci Tuchoměřice a část Dzurky zrušil v té části Tuchoměřic, takže pro nás je to komplikace, protože na září jsme chtěli dát materiál do vlády na financování tohoto projektu, takže my připravujeme, protože ten termín ještě neproběhl, kasační stížnost, kde chceme napadnout to, že vlastně to zrušení je velkého úseku a že chceme, aby se zrušila jenom ta část okolo Tuchoměřic a tam máme připravenou náhradní variantu. Uvidíme, jak rozhodne soud.